Krásný večer. Já se jmenuji Ondra a posledních pár let čelím takové diagnóze. Totiž studuju fyziku. A je to venku. Možná znáte fyziky z různých filmů a seriálů jako takové excentrické až mnohda pološílené postavičky, které dělají takové jako divné věci. Nicméně, kdyby někdo natočil film nebo seriál o mně, tak by to byl asi docela tržní propadák. Protože já takhle navenek nedělám nic úplně audiovizuálně atraktivního. Jakože nedělám se žádnými výbušninami, jo? Ani prostě žádným laserem třeba, kterým bych se mohl nějak ublížit, nebo jakože ani mi nemůže utéct nějaké smrtící záření, které by třeba jako vyvraždilo půlku světa, nebo tak. Zkrátka není o čem točit. A co já dělám je v podstatě jenom o tom, že já někde sedím, něco čtu a recykluju myšlenky, které už někdy někdo přede mnou měl. A snažím se v nich najít nějaké nové spojitosti, snažím se je pochopit. No a když mi to půjde dobře a budu mít štěstí, tak třeba jednou přijdu na nějakou svoji vlastní velkou myšlenku, kterou zase bude recyklovat třeba někdo 100 let po mně. Ta kratochvíle, kterou já se teda konkrétně zabývám, se jmenuje kvantová teorie pole. Znáte nějaké pole? Třeba elektromagnetické pole. Královo pole. Nevím, jak se Královo pole kvantuje teda, jo. Nebo třeba takové jako vektorové pole. Tak, no, nicméně, bramborové pole, které určitě jako, že známe do jisté míry všichni, je až mě to samotného docela překvapilo. Je takový velmi přirozený most mezi zemědělstvím a teoretickou fyzikou. Když se podíváte na bramborové pole třeba z dálnice, jo, nebo od cesty, nebo tak, a vnímáte ho v měřítku vzdáleností třeba řádově v desítkách metrů, tak je to strašná nuda. Vyzkoušeno za vás. Takhle jako na tom poli, že roste nějaké šáší, jo, nějaké ty kamení, no prostě jako nic moc. Nicméně, když to někoho neodradí a někdo proskoumá to pole bramborové třeba v měřítku centimetru, tak zjistí, že z toho bramborového pole vyrůstají takové strašně cool věci. Říká se jim brambory. Já bych vám je rád nechal kolovat teda. Jakože se přesvědčíte, že třeba tam nerostou pytle mražených hranolek nebo tak. S fyzikálním polem je to velmi podobně. Když se na něho díváme klasicky, tak vidíme, že každý bod v prostoru má nějakou svoji hodnotu, nějaké číslo tam visí a mění se to v čase. Tak. Nicméně, když se podíváme na to fyzikální pole v měřítkách, které jsou zhruba 10 miliardkrát menší, než je vzdálenost jednoho konce brambory od druhého, tak zjistíme, že i z toho fyzikálního pole vyrůstají takové maličké brambůrky, kterým říkáme kvanta, nebo taky civilně částice. No abyste neřekli, že vám tady posíláme jenom nějaké stupidní brambory, jakože to zná každý. Tak já jsem si, jo, to je jedna z takových těch světlejších, možná trošku filmových chvilek, jsem si přinesl takový kapesní generátor fyzikálního pole. A je to, vážně to funguje tak, že se jenom zmáčkne čudlík a vyleze pole. Jo. To je ono. To, co vidíte, to je elektromagnetické pole, tedy přesně jeho viditelná část. A my ho klasicky popisujeme jako takový, že jo, takové vlnění a nějak se nám tady něco sví, takhle nám lítá vektor elektrické intenzity kolmo na to vektor magnetické indukce. No. Celé se nám to tady plazí po prostoru a šíří se to rychlostí světla. Že je to světlo, že jo, tak překvapivě. Takže já bych vám nechal kolovat kapesní generátor kvantového pole. Můžete... Jo. Že, když ovšem chceme popsat třeba interakci světla, interakci světla s atomem, což je teda zatraceně mrňavá věc, tak nám to nevychází jinak, než že i to světlo je složeno z takových maličkých kousků energie. Z těch kvant. No a v případě elektromagnetického pole jim říkáme fotony. To možná znáte, že jo? Takže
jo, kdyby náhodou se ta baterka někomu zalíbila natolik, že už by pak jako nepokračovala v kolování a na někoho se nedostalo, tak neklesejte na mysli. Třeba já pevně doufám, že zítra ráno zase vyjde slunce a ona funguje jako taková poměrně dost výkonná baterka, že jo? Takže ty fotony můžete nachytat i z toho sluníčka. Standardní model částicové fyziky, což je jedna z takových nejpokročilejších, široce uznávaných teorií fyzikálních, nám říká, že celý vesmír okolo nás je tvořen pouze dvěma druhy takovýchto fyzikálních brambor. Jedním se říká bozony a rostou na bozonických polích. A druhé jsou fermiony, které rostou na fermionických polích. Zatímco bozony se v rámci možností té jejich kvantovosti chovají poměrně jako civilizovaně a docela se s nima dá počítat, tak jako rád bych řekl něco pozitivního i o fermionech, ale nic mě nenapadá, protože se chovají jako pěkné hovada. Teda jako. Jako jim nestačilo, že jsme kvůli ním třeba vymysleli úplně novou matematiku. Jo? Jako, že oni se stejně furt chovají stejně. Třeba jsou to strašně sobecké částice. To je prostě, oni mají tak strašně rádi svůj osobní prostor, že tam nepouští žádné jiné fermiony. Bych to přirovnal třeba ti šťastnější z vás. Sem přišli v párech. Teď sedíte vedle sebe, že jo? A kdyby tady byla o trošku větší tma, tak byste si třeba sesedli na jedno sedátko a udělali si nějaký lepší alternativní program, než třeba poslouchat mě. Nicméně, kdybyste byli fermiony, tak se na to jedno sedátko prostě nedostanete a přesto nejede pomyslný kvantový vlak. Tady tohle chování fermionů nám nesmírně komplikuje jejich popis. A proto se za posledních několik desítek let ty největší fyzikální mozky takhle zamysleli a vymysleli si takovou teorii. Napadlo je, že kdyby těch bozonů, těch hodných, bylo víc než těch zlých fermionů, takže ten svět by byl asi jako moc krásný na to, aby to byla pravda. Naopak, kdyby bylo zase více těch fermionů než bozonů, tak by to bylo ještě horší, než už to je. A tak si řekli, že by měla existovat nějaká symetrie mezi fermiony a bozony. Že každý bozon by měl mít své zlé, zvrácené fermionické alter ego a naopak fermiony by měly mít své andílkovské já v podobě bozonu. No a přišla jim ta myšlenka tak strašně super, že ta alter ega od těch částic nazvali superčástice. Takže každý elektron, což jsou fermiony, že jo, tak by měl mít svůj jakože bozonický superelektron, který vypadá úplně stejně, akorát se chová normálně. Ta matematika, kterou se to popisuje, což je teda mimochodem jako děsný guláš, tak té se říká super matematika. A aby to nebylo jakože málo super, tak oni celou tu teorii pojmenovali jako supersymetrie. Chtěl bych vám předat takový úhel pohledu, protože nám přijdou, že ty zákonitosti kvantové fyziky a kvantového světa strašně jako divné, že jo, takové neintuitivní, že ono se to chová úplně jinak, než my známe tady z toho našeho světa. No ono je to tím, že my si žijeme v takovém průniku dvou obecnějších teorií. Na jedné straně je to kvantovka, na druhé je to relativita. Jo, a my jsme si tak znásilnili ten jejich průnik, jakože se nám tady žije tak pěkně a řídíme se Newtonovými zákony. Jo, takže jsme si Planckovu konstantu hodili do nuly, rychlost světla poslali do nekonečna, protože na kvanta jsme prostě moc velcí, na relativitu moc pomalí. Nicméně ta příroda na nás docela dlabe. Ona si dělá na té fundamentální kvantové úrovni víceméně co chce. Takže nás by, jakože, když to vememe kolem a kolem, nás by nemělo překvapovat to, že ty částice se chovají tak, jak se chovají. Nás by mělo spíš třeba jako totálně šokovat, že když se takových kvantových divně se chovajících částic sleze na jednu hromadu třeba 10 na 28, tak se začnou chovat třeba jako jahodový kompot, nebo chleba se sádlem a s cibulí, jo? Nebo prostě nějaká totálně klasická věc, kterou známe z toho našeho totálně klasického světa. Rád bych se s vámi rozloučil citátem nositele Nobelovy ceny za fyziku Richarda Feynmana a s tím bych zároveň jako odpověděl na palčivou otázku v hlavě každého rejpala, který si řekl, jakože, a k čemu je to dobré a, jakože, a proč on to vlastně se tomu věnuje. Takhle, Richard Feynman kdysi prohlásil, že fyzika je jako sex. Má nějaké praktické důsledky, ale kvůli těm to neděláme.
Díky za pozornost.